Tak takhle nějak bych si to s ním podle mě chlapsky vyřídil i já. No a to je tady historický moment, nám se tady tohle ještě nikdy nestalo. Aby nám tady vyhřezl trojúhelník jako prase. Jako prase. Přesně tak, v Brdech. V Brdskej trojúhelník. Brdský trojúhelník, ano. Bermudskej, Brdskej. To ještě může mít dohoru. To bude. Ne, to ne, to v tom to já... To už mělo dohoru jako předtím. V tomhle já nejedu. No tak, ale, no tak... Já se nemstím takhle. Tohle až uvidí zejtra Pitzinger. Tak já doufám, že za těch 6 měsíců si to všimnu. No, on si všimnu, ale byl z toho takovej rozmarnej. Zejtra večer se mrkne, 9:30 je v kolik a pak v 11 by vám drnčel telefon na to. Kontaktech, ale paní ho bude mít vlastně. Moje paní, jo. Můžete říct, je to on, ona, jo, to je. Možná bude volat jí, že? Radši jo. No a já už bych to možná opustil. Jo. Co jako? No už mě to začíná trochu srát.